Tady, tady. Oh shit, tady. To vypadá mega scary. Co to je? A dá se zabít? Já nevím. Jo, hitovat, on se dá hitovat. Co? Víte, že nám utíká čas dne, mezi. A jo, jo, to je pravda, rychle jdeme na tisíc strom. Tak no. Ty už stačí, už stačíš? No. Počkej, vlastně, vy jste mega potíší, podle mě. Ne, já nemám to, vole, já nemám hunger bar. Počkej, musíme dát restart. Takže máme dřevo teda. A máme crafting table. Já jo. Počkej, tady si můžu natěžit. Co? Ale jako moc toho nemám teda. Já se bojím, že se normálně pokakám strachy. Jakoby dneska by tady na nás měl přijít nějaký velký ten. Špatný člověk. Měl by nás tu mega zabíjet. Jo, takhle bych to asi nějak definoval, no. A jakoby každou noc by se měl jakoby zesilovat. Mhm. A měl by to být horší a horší, měl by to být brutálnější a brutálnější. A jako měl by se spawnovat někde v kejtkách. A v noci. Takže máme ještě teďka čas na to. Já se bojím. Já si udělám nějaký domeček. Ale máme jsou králíci s červeným očima. Máme teďka čas, jakoby... Jsou králíci s červeným očima, a jo. Ale máme teďka jakoby čas, než bude noc, abychom si udělali nějakou bejsku nebo něco takového. Počkej, to je iglu, to můžeme použít jako bejsku, to je actually dobré. Yes. Yes, čekaj. Tam je pod tím. Jo, to... Tam jsou chiseled bricky. No však jo, to vede tak dolů, tam je vždycky taková ta tajná místnost. Jo, ale já jsem jednou to a ne. Jako vstup je tady takový blbý celkem. No? No. Já jsem... Máme tu postel. Jednu. Je to dobrý. Ale chtělo by to jablko, dejte mi to, že zemřu. Ukaž. Budu R.I.P. hned. Ale tak vstup je tu zlaté jablko. Vstup jde vždycky před to, že? Předělám. To co? Nic není. No jo, zlaté jablko tu je. Na, tady to máš lej. Tak. Hej, Nate mi to sebral. Hej. To bylo mé. Sam plaveš. No každopádně potřebuji natěžit nějaký stone asi. Ale tady nic není. Hej, pomoc. Co? Já jsem mega zavíral ty trapdory. Já rád bych řekl, že tohle je týmová hra, jo. No jako jo. Však my tady jsme v týmu. Já nemám nic. Jak to? Je potřebujeme jídlo. No potřebujeme hodně nutně jídlo. Já tady natěžím nějaké uhlí, to se nám bude hodit, to bychom mohli píkat. Nevím jak vy, ale... Já ne, já určitě ne. Já taky ne. Já jsem totiž trošku běhal, takže... Tam jste zmizeli. Já vidím uhlí. No tak teď už mám půlku hangru pryč. Proč jsem jen skočil jen kvůli blbý? Proč nezabil ty zajíce? Zajíce jsou docela k ničemu. No ale tak jako jídlo to je, že? Bych chtěl najít ovce, tady nejsou žádné ovce. No, my jsme úplně nejvíc na nic ten spawn. Jako jo, počkat, ale máme to vlastně horší. Oh shit. Co? To je zombíka. Okay. Já se šel do kejvky někam, ale nemám absolutně žádné věci, ale... Což není úplně. A já jsem si vycraftil hnedka druhý crafting table, kde by nahodou. Yes. Let's go, tak to má být. Ale jako, myslím, že jako těším se na toho týpka. Doufám, že to bude stejný noobak jak minule. Jako jo, no. To bylo nejhorší, on vůbec nevěděl, co go. Já si myslím, že byl mnohem lepší, sice se na něj umřel, tak nevím kolikrát. já jsem hlavně umřel na všechno okolo, než na toho týpka. Jo, to je pravda. Takže určitě se dívejte na minulé video. Pokud jste to neviděli, tak si můžete podívat na minulé video. Ale bylo to hodně zajímavé, podle mě. Přesně. Měl jsi tam strašně skvělý domeček, jo. Chytal nás tam cat, nebo kdo to, co to bylo? Cartoon cat. Cartoon cat nás tam chytal. Yes. A určitě se podívejte. Já jsem to viděl. Já jsem našel železo, to se nám bude asi hodit. Počkat. Jako jedno z mála. První věc, co potom musíme zjistit, je, jestli půjde zabít, takže... Oh no. Fakt? Jo. Já bych zalezl do nějaký díry. No, ne, máme to iglu. Jo, ale já už si ho nepamatuju. Tady za mnou, vole. Ty jsi šel tak daleko?
No já jsem ještě tady v jeskyně, já se odsud musím nějak jako vysekat. No tady je tak, jakoby, já mám to, já mám irony už. No já taky. Pak se vraťte, do iglu, ale podle mě on může do toho iglu. Ej, co, oh no, powder is no. Dobre. Cože? Já budu potřebovat, tak pojďte tady za mnou, já tu mám dobrou kejvku, no, tady ho můžem chytit podle mě. Já nevím, kde seš. Já vás zaberu ke mně, já vím, kde jsi to. Kde ho můžem zavřít? Já už nemůžu ani sprintovat. Mám 12 dřeva, jo. Okej. Já nemám dřeva. Já už nemůžu ani sprintovat. Má to vy, asi vycraftit jako plenku, že? No, musíte počkat na mě, já tak po pozici budu pryč, jako byste jeskyně, takže pak už... Chci hodit souřadky? Ne, já jsem se musel vykopat nahoru. Oh shit, já jsem v powdered snow, ne. Čekej, Vidí domeček, takovej lehkej. Můžeš postavit domeček. Z hlíny. Kde to kurva jsem? Netuším. Ok, tak já jsem asi solo. Já nevím, kde jsem, absolutně nevím, kde jsem. Ať je jenom souřadky. 408 a 302. 408 a 302? Mhm, my to stavíme domeček. Už běžím, už nemám absolutně jídlo a asi mi tady sejme nějaký mob, podle mě. Já taky nemám jídlo. Ale jinak to máme. Máme pec? Máme. Dobré. Hej, tak tam i tam to dřevo, vale. Blbej. Já to tu opravím. Kde to jste? Vy jste zalezli někde uvnitř? Vy zastavíte tady v podzemí? Yes. Já jsem se nevycraftil ani sekeru. To je creeper. Já jdu se kamerou. Čekejte. Já udělám dveře, dejte mi plus někdo, ještě jedno dřevo, stačí jedno dřevo. Já nemám žádné dřevo asi. Sebral to lixty, ale... Fakt? Hej, dej mi jedno. Oh hell no. Zombík! Je to mega hodně creeperů pořádně. Nice. Já si dám unchantovaný zlabili, to není unchantované. Ono není unchantované. Tak já buď. What? Tak toho bylo extrémní, tady se tři creepy odbouchly navzájem. Pěkně. Dobrý, ale... Zatím jsou asi jako celkem mláče, asi jakože... Dejte mi někdo jeden plank plus. Dej ten, co jsem mi dal. Já jsem mi to už házel dávno. Ne, mám pořád pět. Už dávno jsem to házel, když se podívat na to video. Udělám dveře. Ty jsi to podle mě to vzal Vali, jak tady vyběhl nebo něco. Já nevím, jak se to má teďka dostat, já tady chcípnu solidně. Fakt? Však si tady hnedka. Dejte, to jsem. Vím, ale tady je úplně to hodně creepy tam dole. Dejte mi hodně těch. Ne. Dejte mi plenky. A on může tudy prolézt, tudy. No řekla. Ale my nemáme dřevo. Tak kámen, to je jedno, všecko co... Jde, tak to tam no pohodě, vypadá to, že je celkem slabý, zatím tady není totiž. Takže srab. No, taková slabá miniliga. Vy máte nějaké jídlo? Ne. To je asi náš největší problém momentálně, podle mě. Já jsem si hrál Rotten Flash, protože jsem neměl... Jdu asi hledat nějaké to. Jak to mám dát pryč, já budu mě to píšu. Co? Já nemůžu chodit, plus, pomožte mi. Co? Kde je Enter? Jak nemůžeš chodit? Ona je v chatu. No ale jí to nevadí, když tak nechoď v téhle hře. Můžeš dát takovou challenge jako bez chůze. Yes. Tak. Tak nechcípnu. Ne? Nemáme na co, však to nikdo není nebezpečný ani. Jo, on je prostě srágora. No já tady chci tu na creeper mezi tím, než tomu přijde zase taky. Vůbec ty jsi tam dal věci, čo? Ty vůbec, my nějak bohatnem normálně. No ani ne, nemáme co jíst. Oh ne, tady se spomenuli ti sněhoví skeletoni. Fakt? To jsou mega OP, yeah. No, ty jsou hodně špatní. Jo, jako ten boss? Co? Ne boss. Jaký boss? No lej, ty se bojíš úplně všeho, takže tady můžem si dát ještě tak nějaký věci na okrát, jo? Já jsem nám dal šarky. Proč máme weakness? Jen tak. Je takhle. A pohodě, on je stejně bot a nepřijde tady v životě asi, takže... to je asi celkem pohodě. Ona si řekl, že ne, tohle je skvada, kámo, moc dobrá. A jako ona, to je první noc. Takže co když první noc ani nechodí? Ale mě asi chcípnu, protože já nemám jídlo absolutně. Lea mě právě malem zabila. Tak pojďte jinam asi.
Není to asi nic k jídlu, že? Oh. Já mám no, děti. To mě furt zabíjí! Okay. Tebe nikdo nezabíjí. Ale čekej! Jde jíst kaktus? My jsme doslova v tom nejhorším možném biomu, v jakém jsme kdy mohli být. Jo, pojďte jinde, pojďte jinde. Jo, vesnice, vesnice! Hovno. Yes, vesnice. Let's go. Let's go, let's go. Co? A půl srdíčka. Kam jsi spadl? Po mě dá Iron Golem. Tohle je nejhorší vesnice, to je úplně pustina tady. Tady nic není reálně. Tak jste, co? Nechcípnu. Po mě dá Iron Golem, ona jde po mě úplně krády. Ty jsi ho hitl? Jo, jo. Ne, no, kam to je nejhorší, to je nejhorší. Ježiš. Spadl někam. Já jsem propadl do té rokliny a načistě jsem spadl do vody. Vemte si loďku a jedem. Viděl tady nějakýho typka, jak problikl. Fakt? Jo. A kde? Tam jakoby skoro za mnou. Já už můžu běhat. Hej, tak tady oni, nějaké jídlo možno. Oni tady totálně, ale totálně změnili vesničky třeba. Jídlo už jsem sdělal všechno. Jo, jo, že tady se ty hejbejili, no. Truhle, emeraldy, nevím k čemu mi je, třeba na no, tradování. Ničemu. No, na hovno. Na tradování třeba, ne? No, ale tak tady nebudeme potřebovat tradovat asi úplně. Jdeme na nějakou jeskyni. Jo, jsem ti hodil. Jo, tady je jeskyně, let's go. Je tu ale skeleton, to se mi úplně nelíbí. Jídoček už? Nestarám se. Já bych se umístila tady ve vesničce. Dobrý. Ale Leo, my nechcem dělat domeček, Leo. Já tam asi nechci. Jako už máme domeček, teoreticky máme tu vesnici, že jo, takže nemusíme stavět. To oh, creeper. Největší výkon. Je tady super. Oh, oh no. To p***. Co to je? Tak to byl mega jumpscare, kámo. Co ti? Já jsem šel do té kevky, že jo? Jo. A on se tady mega objevil, že jo? Jo. Kde? Ty jsi ho viděl? Já jsem ho viděl, on se tady zjevil a rychle zmizel. Já ho neviděl. Kamu, tak teď jsem měl hard attack. Jo, nás začal být takovým scary. Hej, kde jste? V jeskyni. Tak to pojmenujeme. Tady jsem šel úplně dolů. Chodili jsme a najednou... Jo, jsem v nějaké jeskyni, pojďte rychle za mnou. Tam se dají jakoby tak dolů, ten kousek od vás. No a co tam je? Jeskyně. No. Jsem tu. No a musí to dropnout úplně dolů, to vypadá, že to je slepá, ale není to slepá. Máte tu ten koul? Zabijte Bacha. Hej, on má rád ten koul. A jo? Co mu je? WTF? Co je? Oh! On jenom za nima. To je takový polofriendly creeper. Promiň tě, vás vlátím, ale já nemůžu vlátit. Hej, když jsi toto byl, proč mě nešel? Já nevím, on nešel ani do mě. On je prostě friendo. Prostě to našel instant, ne? Jinak víte, že tady se může spawnovat vlastně? Já můžu, no. Já se bojím. A já potřebuji natěžit to železo. On je tady! A on mě zabil! Co? Ne! On je tam! Já se rozchovám. Já se bojím, Kde je? Tady u mě, ale u mě! Já se bojím. Já ho slyším mega blízko. Jo, vstichu se. Já asi si zůdám, kam je to hrvá jak děko! Ne. On je tady. Kde? On je tady. Fakt? Dej spawnpoint, Co? Já si zůdám z Lukáska, já nemůžu. Co děláš? On je tady. Nevím, či jo. A dá se zabít vůbec? Já nevím, já jsem ho neviděl ani. Já jsem do něho hitoval, jo. Kde je? Je tady. U mě. Ukáž, ho chci vidět. Tady. Oh shit, to vypadá mega scary. Co to je? A dá se zabít? Já nevím. Jo, hitoval, se dá hitovat. Ne, on se dá hitovat. Poběží po mně, ne, sakra. Slyšíte mě? Oh no, on je tady. Je to... Freddy, kde je? On je pořád tady někde, ne? Jo, tady je. On se tam plazí. Dává velký demíč. Koho? On se na to upeš. Co to je?
Kámo, já se na tebou plát. Ej, mám ho tam trepnutého, ale. Ale jo. Kámo, to bych chtělo. Já? Jaký je Fešák? On je prostě tady, on se odtěd nehne. Je, tam jsou mé věci. No co mu je? Můžete se dostat pro ty věci? Počkej, já ho trep... Oh. On je vysoký tři bloky? Asi jo. Já teď... Před... Nebo jeden blok. On je různě vysoký. No, no, oh no. No! Jak rychle na mě naběhl. Já si potřebuji pro ty věci, Hej, dostane se pro ty věci vůbec? Ne, on mega řve. Já vím. On běží na mě. Hej, pojďte ho zkusit vyspat, ne? To nepůjde teďka. Nebo jo? Jo, no, to nepůjde. Ona není noc. Oh, hell no. My se ani jinak nezbavíme. Nemáme věci. Nemáme věci. Já tam nabíhávám pro své věci. Ono na mě. Ono. Já mám meč aspoň. Já mám nějaké věci. Já teď asi dám SSL PC vrhám na to. Ten mačknout, já si tady úplně extrémně. Dá se zabít? Podle mě ne. Já vím, ale má podle mě nekonečně životu. Pryč ne, pryč nedělá zvuky. Já hejtu. Nevím, ale nedělá zvuky. Čili tak ho nech odláka, no, já tady pozbírám co nejvíc věcí. Jo, pozbírej mě, prosím. Zazrve. Pomoct, já si zničím sekirku. On se tam tu nemůže dostat? Rukou. Nemůže, on je to bugy, já jsem ho tu trepnul. A jo. Nice, že jsme ho chytili. Krása. Jako trošku omyl jsme ho chytili, popravdě. Říkaj, já si tady jdu pro meč. Bojím. Ale pane mě, ne, to ti... Ach. Jo, já jsem ho zabil, já jsem ho zabil. Let's go. Yes. Let's go, on teďka umřel? Jo, já jsem ho zabil. Jáš prdel. Nice. Že, já nevidím, konečně porazitelný boss, zmákli jsme to. Yes. Jdeme si teď Tohle je první díl, v druhém díle bude mnohem více těch. Yes, pokud chcete part 2, tak určitě dejte like a odběr a uvidíme se příště, zatím čus! Čus.